V Německu mají sociální demokraté nového předsedu Martina Šulce a ten se nechal slyšet s tímto prohlášením. Členské země Evropské unie, které při řešení migrační krize ukazují nedostatek solidarity, musí počítat se škrty v příjmech z evropských fondů a zemědělských dotací. Kancelářka Merklová nezůstala pozadu a vyjádřila se v tomto smyslu. Už musíme trvat na tom, aby v otázce rozdělování migrantů každý člen Unie převzal svůj díl solidarity. Uvedla také, že s tím hodlá seznámit předsedy vlád členských států Unie na jejich dalším neformálním setkání tento týden na Maltě. Podzim letošního roku bude v Německu obdobím parlamentních voleb. Drzost a otevřenost, jakou Schulz a Merklová naznačili, že hodlají zbytku Evropské unie vnutit části svých migrantů stůj co stůj, vypovídá v podstatě o tom, že téma migrantů je asi v Německu tématem vážnějším, než sama německá politika přiznává. Merklová a Schulz zřejmě potřebují takzvaně otupit hrany veřejného mínění a sdělují nám bez výtáček, že Berlín migranty Evropě nařídí. Britové hlasovali loni pro odchod z Evropské unie právě proto, aby se například o takovýchto zásadních otázkách hlasovalo u nich v Londýně a ne někde v Berlíně. Americký prezident Trump nám také ukazuje, že stačí málo rozhodnost a odvaha říci ne. Samozřejmě, že je za to náležitě všemožnými elitami nenáviděn. Německá politika však od nás nic takového neslyší a tak může pokračovat ve vnucování migrace do ostatních států.